Já se zeptám, jestli někdo konkrétně tady na ten Martinův příspěvek teďka nemá otázku. Pokud má, tak ji směle položte, pak se dostaneme k nějakým věcem, který doufejme vlastně spojí všechny čtyři příspěvky dohromady. Já si třeba tu otázku na to, jak teda, když se popisoval ten přechod z virtuálního do online, tak tu si nechám právě na, ještě na závěr, co se děje z virtuálního do offline, takzvaně reálního světa, tak to si nechám na závěr, až právě zase spíš od Karla a Kamila uslyšíme, co se děje, když se ty standardně, tak jako v případě kinematografie a hudby, ten vliv toho, že se ty takzvaně reálné statky přesouvají do toho virtuálního světa, kde to jejich sdílení je jako mnohdy nechtěné, když to teďka jsme pod jako Berlíně obsazené teoretičky umělkyně, kdy to stále slyšeli ten opak vizi toho, že se teda ty přirozeně sdílené virtuální statky přesunou, nebo princip nakládání s nimi, že se přesune do toho takzvaně skutečného světa. A ten most mezi tím možná si právě zprostředkujeme takovým jako úvodem a vhledem do problematiky kopírovacího monopolu a zejména tedy Creative Commonsu Mikuláše.